Ondro, ještě to komentovat. 3, 2, 1. Check, začátečníci. Poslední lekce, kterou jsme završili. Babky sama a jejich opatrně. Čím? Náhle si všichni doplňte sami pak. Říkali jsme, že by se ty zadečky měly dotýkat. Tady. Jsme mírně snížení. Ať máme stabilitu a můžeme zastavit. Co se chce našich těl, během toho, co děláme, jednak jsme snížení, jednak jdeme tady mírně od sebe a není to, že se snížíme a jsme stále rovně, my se tak jakoby připustíme trošku do sebe tady. Tohle přesunutí, děláme tyhle pátky si stejně tak její opak. Tak, říkali jsme, že tady je pravidlo, že followerky kopou níž, lídři výš. A tady jsme mluvili o téhle ruce, která vlastně nám zůstává uprostřed, nehybe se ani doleva, ani doprava. A vzniká nám tady právě ten tlak, o který my se zastavíme při tom otočení. Jo? A to hlavně jde, že ta ruka nahoře, jo? To je taková naše pojistka, abychom do sebe nenarazili. Slow up, quick. Raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři. Čtyři, raz, dva, tři, čtyři, Tak, říkali jsme si, že tam můžeme jít v jedné frekvenci, třeba polevu, tak. Nebo zacyklit. A jak to máme? Máme dvě možnosti. Buď to vystřelíme, tak jako jsme jména. Buď si trénovali. Slow. Nebo to vezmeme přes, ok? Jdeme si hrát přes poleku. Slow.